neřekla vůbec nic. Já mu říkám, jak je teď právě bolestná. Vyšel pokoj, když byl na uvolnil, už se samostatný pokoj, že byl. Thank you.
vypnou naše děti, tak to bude. Slavoj a Zábor. Máme s tím dva slovanští bojovníci, kteří vyhnali Vůmírovo vojsko nebo zlé Germány z našeho území. Přišel jste mě nějakou takovou pověst? Kde se nám, že tady těma pověstí, tak jste vyčeli těch dva kde se nám tady mezi těma pověstí má, najednou tady tady s těmi naši. Já nemusím vám chodit ani zase tak moc daleko. Musíme se podívat na dva pány, který mají skoro pohodlí oba dva. Jména. Thank you.